Jsi uměl taky norsky, když jsi byl v norské lize? No, ten třetí rok, tu třetí sezonu už jsem se učil norsky a... Dáš něco norsky teďka? Já je Heter Martin. Jasný. Já je... Jsme pochopili, ne? Jmenuji se Martin. A musím říct, že ty lidi si toho hrozně vážili, když se učíš ten jejich jazyk, když angličtina dneska by měl být základ a kluci umí anglicky dobře. Umíš norsky něco o Švancarovi říct? Beauty for men. Nejhorší je, když se Pražák učí brněnsky. To jsem zjistil, že je úplně nejhorší katastrofa. Pražák brněnsky. Tak mu pojď něco říct. Haner Šempelik. Haner Šempelik. Šempelik. Haner Šempelik. To je krásný. Ano. Překrásný. Překrásný. Je takový, mluví dobře zatím. Já s tím souhlasím. Děkuju. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.